Dobře, což je násles, Šárko? Láka. Dobře. Jak se máte, pane les? Výborně, krásně si to přečetl. Les, les pípá, a tu a tam taky dupá, a kuká, kuku, kuku, kuko. Což je na nás kulí? Oko. Ano. Kos. Kamže ty motýly létají? Sem a paní učitelko, dají si mluvit. Výborně. Se, ale, mají. Cože to jedli, Karolínko? Malý. A ty pusy se ale? Mají. Mají, že si pochutnáme.